Takže zdravím všechny lidi, dobře do dalšího dílu Fortniteu. Dneska jsem tady speciálně s Erikem, Alkanem a Vedrym. Čau! Čau! A jak si můžete všimnout, tak jsme tady připravili tenhle epický stage, protože dneska se zahrajeme takovou naši unikátní minihru s tím, že můžeme použít jenom impuls granáty, ani z jiného, nesmíme nic editovat, je to vyloženě bitva do smrti, budeme si počítat body, hoši, pojďte se nalajnovat, OK, už to začíná, tak to jsem rád, že jsem mrtvej. Jo, mám první kill, backstreak za mě. To je super, ne, nic takového, nic takového, dobrý hoši. Oficiálně začínáme první kolo, jakmile umřete, tak už se nesmíte vrátit. Takže, ne, počkat. Můžeme gliderovat. Budeme používat glidery, jenom takhle na začátek. Mimochodem bacha. Jak fokus baxe, kamo, já natáčím, já bych rád jako chuku aspoň přežil. Počkat, tak pojďme po Alkanovi, protože ten z nás tady hraje nejlíp, tak musíme ho simulat jako prvního. Wow. Kamo, v tomhle okay. Nevím, v tomhle fakt nevím. Já taky ne, počkat, kdo zatím žije? Oh, Vedry? Vedry, počkat, tady máš kamo překvapko. Kamo, já jsem potom hodil tak 10 granátů, jestli tohle přežiješ, tak já fakt už nevím. Kamo, já úplně spamuju ty granáty, ne, oh shit, mě to nic neubralo, kamo, mě to vůbec nic neubralo, já vůbec nevím jak, ale, no, tak pojď, kamo, tak pojď, tak já jsem na tebe, what, what the fuck, kam mě zabil fall damage, dobrý hoši, tak jo, tak jdem na, takže první bod jde, gratulace, wow, Alkanovi, tak pojďme, počkej, tak pojďme zpátky dovnitř, pojďme na round 2, Alkane, ne. Ne, jaký? Ale ultimátní reward pro všechny bude se pak vybít na Alkanovi, musíš se postavit do shooting range. Jo, to bude finální. Kdo vyhraje, tak musí přežít shooting range. Dobrý hoši, počkat. Tak kdo vyhrál, já jsem úplně zmatený. Teďka vyhrál Alkan, počkat, tak jo. Jo no, sakra, nikdo. Alkane, už jsi tady? Počkej, já jsem na druhé straně. Dobrý, to nevadí. Tak jo, můžeme, tak. Tak pojď, 3, 2, 1, let's go! Tak schválně, tak do koho? Počkat, já tady budu. Tam já si musím šetřit. Oh shit, tak to je špatný. Mě. No tak schválně, kdo vyhraje teďka? Tak to ne. Mě se líbí, jak všichni teďka skáčeme a nikdo netrefuje nikoho. To je taková pozitivní minihra, že? Ježíš, já jsem spadl zpátky. Tak jo, pojďme zpátky do randu. Je mrtvej? Není. Není, ale snažím se, aby byl. A-ou. Kámo, mě to dal instakill. My jsme uzeli na stejno. Ne, Vedry byl poslední, kámo, nebo na stejno? Po půl vteřinky později. Ale Vedry vyhrává, dobrá, takže Vedry má jeden bod a Alkan teda má jeden bod. Tak hoši, jste ready, vy jste všichni na druhé straně. Mám nějaký bod, protože on je na první. Ne, nemáš, bohužel. Nic takového tady není. No hoši, tak jo, 3, 2, 1, let's go. Jdeme dovnitř, round 3 začíná, tak schválně. Dobrý, já na těch budu jenom číhat, jo? Já jsem byla karma! Oh shit. Tak to bylo hodně blízko. O ne. Kamo, já vždycky umřu jako první. Všichni jste na ranu, tak schválně. Kamo, já fakt to tryhardím, abych nezemřel, jako nic. Jak všichni tři úplně boj o přežití. Tak co hoši, sakra. Tak, cega, tvůj první bod. Takže počkej, já jsem jediný, co nemá bod, jo. To je skvělý, že to moje vina. Jo, dobrá, tak jo. Riko, tak můžeš spáchat sebevraždu, svůj vítěznou. Dobrý, tak jo, jdeme. Let's go. Kamo, já jsem spadl! To se stalo Erikovi, jako já předtím. Ne! Zase umřel. Takže Alkan proti Erikovi, finální duel. No, jako zatím se držíte. Oh! Oh! Počkat, to by to nic neubralo? Hej, ten nejhorší ty spike trpí. Alkan cheatuje, kámo. Jo, no. První rana dolů. A druhá rana. Kámo, ty by to... No. Ty jsi tam projel doslova přes 5 spike trap a vůbec ani jedna ti nic neubrala. To bylo... Já jsem úplně čekal. Neo z Matrixu. Jo, no. Kámo, to by to nic neubralo? Ty jsi měl plný životy. Já jsem úplně bez hitu. To je skvělý, no. Dobrá. Profesionál. Už potřebuješ zase granáty, nebo jsi ready? Dobře. Go, rychle. Kamo, jestli zase chcípnu hned na začátek. Já už prostě nechci hrát. Ne. Pak jsem mrtvej. Alkan jede, ne, já jsem zemřel hned. Já taky, no. Oh! To není možný. Počkej, ty už máš třetí bod? Třetí bod, hoši. Dobrý, tak jo. Hoši, tak jste ready? Počkej, a jo, dobře. Já jsem jako zatím nemusím, já jsem nepožádal jeden impuls zatím, takže já nemusím žádný používat, že jo. Tak já 3, 2, 1, go. A pojďme, kámo, teďka nemůžu na začátek. Ne. Dobrý. V pohodě. Ne, ty vole, tak tohle bylo hodně těsný.
Já vůbec nevím, co se děje teďka. To je úplně zmatený, počkat, tak schválně. Alkan umře. Alkan ne, já mám tady pro tebe dareček. Takový maličkej. Kál, tak teďka. Teďka těch impulzáků dostal. Co? Jak to, že tě... Bedry, musíš mít už mrtvej! Jo, už je mrtvej, Bedry už je mrtvej. Oh, ne, ten spike trap, tak ten se neaktivoval. Ty vole. No tak jdeme, rychle, pojď, nakopni mě. Yes! Ne, dobrý, pojď. To je správný. Máš spectator round teďka. Alka ne, co pak to tam za kraje? Počkat, tak kámo. Oh, já už nemám ale žádný. Já mám poslední 4 impulzy, co mám dělat? Ne, já mám poslední. Takže finální duel mezi dvouma nejlepšíma, jo? Maxi, tak pojď. Mě zabil full damage! Dobře. Maši, mě zase hitlo mimochodem, jo? Kámo, ty máš, počkej, už potřebuji restock. Dobrá, to nevadí, hele, druhý místo je taky pěkný. Počkej, jak to tam je? Já to tady udělám úplně stejně. My jsme to měli pěkný. Hezky. Tyjo, já umím normálně stavět, vidíš to? Hej, dobrá, tak začínáme teda oficiálně, někdo mě zhodil, tak pojďte za náma. Tak to jsem zvědav teďka, schválně. Oh. Jaký z vás byl tady teďka pro... Ow. Alka dostal full damage? Jo, já dostal full damage. Oh. Jo. Já taky! Já jsem dostal taky full damage, jak to? Hej, já nechápu, jak tohle Bedry může furt přežívat, jako tohle. No. Nikdy, nehrozí. Vedry, kamo, ty už je na čase. Hej, teďka kamo, můžeš na full damage, že se netrefíš na trepu. Nebo ne? Wow, dobrá, záchrana, dobrý, Alkan dobrý. Sakra. Alkan jde agresivně, použil teďka trepu, vidím. Tak do skoho. No. Oh, Erik se tam schovává. Oh, kamo, Alkan, jak jsi to přežil, kamo, ty nemáš žádný životy, bacha. Oh, trepy, a oni se neaktivujou, kamo. Počkat, tak tohle ne, já jsem teďka zjistil jednu chybu v systému. Alkan měl teďka umřít na spajky, ale jelikož je to naším týmu. Ne, to není naším týmem, oni se aktivují na všechny. To je delayem. Vyhrál Alkan, ne, ty dole jsem placenul já, my jsme v jedným týmu. A jo. Jo, takhle. Pojďte swapnout tým, team select, pojďte na team 2 všichni. Počkat, víte co, tady dáme, aktivační. Oh. Wow, já začínám bez životu zase. Jo, tak to mě mrzí, Oh, rychle, jdeme, dobrý. Ne, dobrý. Hoši, bacha na ty Ty vole, tak teďka absolutně nevím. Já se snažím jenom přežít. Hoši, já se snažím fakt jenom přežít teďka. Bedry, já ti tady... Ten má nejvíc bodů, jo, no. Bedry, teďka jestli tohle přežiješ. Yes, mám tě. Skvělý, já jsem takový boxovací pytel tady. Ne, to jenom když si řekneš. Mimochodem, tak pojďme, shit, tak to bylo teda, teďka to bylo těsné, že, jo. Ale nestačilo. Erik, jak se aktivoval teďka všechny ty trepy, tak to je au. Pojďme, dobrý, tak jo, já ještě stále žiju, tak kdo teďka, teďka je duel, nebo? Maxi, už bys mohl jednou vyhrát, pojď. Kamo. Pojď, Maxi. Ne, ta trepa, tak. Maxi, na jeden hit, no. No, jako jsem, no. To nevypadá dobře, rip. No, ne, dobrý, tak pojď, kámo, tak pojď. Strašně zábavný sledovat. OK, tak schválně, kdo z nás, kdo z koho? Ne, yes! Kamo, já vyhraju. Ty si myslíš jako, že já tady hraju bydí hry, jo? Ty si myslíš, že tady tohle je hra? Tak jdeme na to, sakra, mě docházejí granáty. Ne, taky, kámo, teďka to, ty vole, tak teďka jo, ten spike. Ne. Ježišmarja, počkat. Chtěl jsem pozdravit Erika, no. Tak teďka ty trepy. Já už mám jo! Maxi, to je spolu Alkan s plnejma, neuvěřitelný. Go! Hey, let's go! Tak jo, hoši, já... Ideálně nezačít tím, že zemřu. Jo, to by bylo dobré. To by bylo praktické. Ne. Tak teďka nevím, jak jsem tohle... Au! Ježíš, tak ty spiky, jak se aktivoval v poslední vteřině. Super, tady proklouze. Ty jsi zabil! Yes, mám killa! Zabil z Alkana! Oh, dobrá, rádi. Bedry, vnímej mě teďka, pojďme rychle po Erikovi, kámo. Ne, já se musím... Pojďme rychle po Erikovi. Já jsem teďka ve špatný situaci, já tady jdu zleva, doprava, tady skáču. Já taky, kámo, se musím stabilizovat. Musím se stabilizovat. Jo, ne, vypadá to dobře. Ne, stabilizace nebude. Vypadá to dobře. Kamo. Bedry, běž. Ne, ty běž. No, tak co? Co tady bude, sakra? Ježíš Maria. Nevím, kde kdo je. Yes, já mám sníženy životy. Ne. Pošle, to má? Nadějně, já bych mohl mít. Já už nemám trapky.
On mě tam někdo odhodil a já nemůžu pryč. Oh. Já jsem udělal díru tady omylem. Ježišmarja, co to za díru, sakra? Ne, Petr je venku z kurtu! Oh, diskvalifikovaný! Zpátky. Tak tyjo, to tě odstřelilo teda hodně vysoko. Tak no a co teď? Já poslední dva granáty, kámo. A ty nemáš granáty? Nemáš žádné? Tak to musím dát dobře teďka, pojď za mnou, pojď. No tak, tak to bude draw jako. Teďka? Nedostane nikdo body. Jeden pryč. No! Kolik máte teďka bodů? Kolik to teďka je? Ty máš 4 body, Alka má 3? Já mám 3. A Rádio, ty máš kolik? Já jsem tady pro zábavu. Já mám jeden. Já vím, taky mám málo, nic z toho nedělí. Dobrá, každopádně, teďka dáme buď, dáme poslední. Ne, dáme teďka poslední, jo. A jestli to teda vyhraje Alkan, tak potom bude samozřejmě ještě duel mezi Alkanem a Erikem. Dáme to všichni teďka, aby to bylo fair. OK. Já můžu vyhrát. Jo. A ten počkej, poslouchejte. A ten, kdo vyhraje, tak budeme potom na té další minihře, on dostane snipu a bude nás moc všechny odstřelit. Mám, že se budeme muset vyhýbat. Okay. Takže to bude jako taková ta výhra, že nás může všechny disrespektnout. Dobrá, tak jo, ještě 3, 2, 1, go! Tak pojď. Alka ne, fandím ti, já půjdu po Erikovi, abys nabral bod, že dostaneš bod, tak budeme se s váma rozstřel. Jsem si nezasloužil, hoši. O ne, tak kamo, teďka já nevím jak. Teď tě zabiju, jo, já to vyhraju! Kamo ne, ne, já vyhraju teďka, kamo, já vyhraju. Tohle nemůžu prohrát. Bum, full damage, ne. Ne, žádný full damage, kamo. Backstrix, teď ti fandím. Fandíš mi? Já se taky fandím, kamo. Oh shit. Oh ne, full damage. Těsně. Pojď, jo, ne. Jo, to bylo tak krásný, wow. Počkej, kdo vyhrál? No, hádej. Tak jo, počkat, tak teďka přijde ten epický duel. Hoši, počkat, Vedry, pojďme, my si tady uděláme takový výhled. Oba dva běžte na jednu stranu, my si tady uděláme výhled a budeme se úplně z vrchu na ně dívat. Tak jo, pánové, sešli jste se tady dneska, abyste měli bitvu do smrti. Kdo z vás teďka vyhraje? Tak vlastní, o, tak počkat, fail teďka malej. Prostě uděláš to tam symetrický, prosím tě. Jak si aspoň, dobra, počkat, střih. Tak jo, dneska jsme se tady sešli, až jsme udělali epický duel. Alkan vs. Erik, 3, 2, 1. Go! Pojďte. Kdo z vás teďka vyhrává, tak vyhrává všechno. Tak to jsem teda zvědav, kdo z vás teďka povede, co mu vyhrá. Komu fandíš, Vedry? Tak to bylo těsné. Kámo, tak tohle je hodně napínavé. Jo, to je jenom hrozně opatrně. A Alkan má první hit? Pojď, kluku, můj! Tak jo, gratulace Eriku, potlesk, Erik vyhrává nakonec, Eriku víš co tě teďka čeká, kámo, půjdeme teďka na shooting range a půjdeme se navzájem všichni, půjdeme tady, bude velký disrespekt, budeš nás moc všechny odstřelit snipou, jestli nás trefíš, budeme tam poskakovat jak kachničky. Jestli nás trefím, no. Jestli nás trefíš. to možná není výhra úplně, to udělat, že vy byste skákali, ještě jakoby tady a já bych vás mohl snipovat. Tak jo. To je možná dobrý, tak fajn, ale můžeš asi, co, dáme tam snipu jenom, abys to měl těžší. Já půjdu do jiného týmu. Tak běž do jiného týmu, kámo, pojďme všichni na hostudu. Můžeš nás všechny snipovat. Můžeš tady nabrat jakýkoliv snipy chceš, jo. Můžeš si nabrat, co chceš. Eriku, myslím na to, že jsem ti fandil. Já jsem ti taky fandil, kámo, udělej to rychlo a nebez bolestnou smrt. Tak já jsem ready. Vůbec seš. Tak pojď. Já jsem tady. No tak jestli nás teda trefíš. Alkane, kdo tě za... Ježiš, ty jsi zabil s trepou. Tak ty jsi žel to hodně rychle. Ne. Jo, máš 86. Ne. Počkej, ne. Tam rychle skočím. Ne. Nejsou ještě. Ne. Wow, OK. Bedry. Já jsem Erikovi vzal tu radost, já jsem se zabil sám. Tak běžte tam skočit. Hezky. Dobrý no, wow, what the fuck. To se mi líbí. Dobrá hoši, myslím si, že to stačilo, takže díky moc, že jste se dívali, jestli se vám tady tohle líbilo, tak určitě nezapomeňte hodit like, jestli byste chtěli vidět podobný videa v budoucnu, dejte nám určitě vědět, určitě zkontrolujte kanály kluku, každopádně ještě jednou díky a zatím čau. Čau.